A babičko, tady je vlk, co budeme dělat? Mám nápad, můžeme ho zabít nervkou anebo skibidi toiletem. Vy dnešní děti myslíte na tuto kraviny, radši se posaď a řeknu ti, jak to za nás bývalo. Musíme se s tadyma dostat. Ale jak? Mám nápad, někde tu mám schovanou bombu. Na tuhle chvíli jsem čekala. Tak už nemel a vyhodí. Tak jo, jdeme. A jsem tu zase sám. Tak jsem tady, dámy. Přestaňte vy hrdličky a jdeme, nebo nás chytí. Stát, policie. A sakra. Vypadá to, že jsme mu utekli. Nice, tak jdeme něco vykrást. Ok, tak jdem. Stát, policie. Vypadá to, že jsme mu zase utekli. Tak jdem si něco koupit. Blázníš? A co má jako bejt? No, když jsme oblečeni jako vězni, tak nám určitě dají hafo věcí. No a stejně budu ta nejlepší zlodějka na světě. Myslíš my? Ha, samozřejmě, že ne. Ruce vzhůru. Ale ne. A proč si tohle neudělala dřív? A teď ty. Pojď, padáme a vem ten diamant sebou. Ale cestou ho pak zabil. Už chápu, proč nemám dědu. To bylo tak dojemné, akorát že vůbec. A babičko, ten vlk těch zastřelil, jsi v pořádku? Jo, jsem, protože mi doktor v městečku Palermu dal imunitu.